Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u 9. dílu z Elden Ring Shadow of the Erdtree 100% průchodu. Opět opáčko, nemá to trofeje, takže nečekejte žádnou trofej za to, co tady děláte. A 100% průchod je jenom pouze pro to, abyste viděli z té hry toho DLCčka všechno. Jako první tady jsem zapomněl předtím asi bouchnout upgrade, takže tam bouchněte Skadu 3 Blessing na 9 a šupky na koníka, poběžíme za, tady za altár a tady napravo dolů polútíme si něco, co se jmenuje harpuna, avšak vašemu překvapení je to consumable, není to zbraň, takže to házíte jako harpunu, ale spotřebujete to, tady je druhá. Pak se dáte potom drakovi takhle, nebo drakovi, no jako jo, otáme teď, co vlastně přišli, to dáte tady takhle nahoru. Vidíte po celou tu červenou lokaci, ale my půjdeme nejdřív nalevo. Ne, že by tady bylo něco vyloženě zajímavého, ale... Lutujeme, hamty, ať mám více šamty. Tady na téhle velké kopě mám napsaný v poznámkách kopě sraček, ale on je to drak. Dragon Communion Grease. A to je tak vlastně všechno. Vrátíme se zpátky. Prosím dotaz, dneska jsem po 165 bosech zapla DLS. DLS. Jo. To jsem zvotá. Budou. Až bude celá série. Takže tak týden a půl, než se dotočím. Tak, seskáčeme sem, tady uvidíte tu červenou lokaci. Jenom pro obrázek, že tady je ničevoš. Jo. A my hopneme do té červené lokace. Odsunu si poznámky. Bum, přejdeme zpátky, jdeme do červené lokace. Teďkon. Půjdeme v uvozovkách po cestě a najdeme Gravekeeper Cookbook 2. Ta bude tady u želvy. Pardon, to jenom musím podívat na něco. Jo, dobré, nejsem zmatený. Tak, tady u želváka, ten už má něco za sebou, to vidíš. Tak. Tamhle vidíš Tibia Marnera, necháme ho bejt teďkon. Ať sem případně nemusíme skákat znova, kdyby náhodou se mu podařilo nějakým zázrakem nás zlikvidovat, protože my se nejdřív doběhneme tady, mineme ten vodopád. Jo. Zaignorujeme to tady všechno a vezmeme si Grace a vrátíme se na něj. Jo, celá série bude tentokrát. Já chci, aby ty lidi, kteří tam platí to členství, se cítili právě jako, že mají dostupný něco opravdu dřív a tímhle to udělám. Tak, vezmeme Grace a teď se můžeme vrátit tady na Tibioši. Tibia Marinir. Naštěstí je tady jenom jednou, jo. Myslím si, v tom DLCčku. Maximálně dvakrát. Já teď nevím, ale asi možná kecám. No a není tady moc krát. Já ji co dělám. To jsem chtěl. Vůbec jsem neviděl, vůbec jsem netušil, co se děje.
Jak jsme si rozuměli. Kámo. A už jakoby dost. Tohodle, kdy nic nevidíš. Už jsem z toho začíná být, teď začíná být krajně nervózná. Idiot. Vůbec jsem neviděl nic. Dostaneme Tibia z cookbook. Od Magora. Teďko očividně půjdu jakoby na Grace, no. Ale možná ne. Tak, jenom ať se zorientujeme. Poběžíme. Tady, tam budeme mít nějaké kytí. Jsem si myslel, ale myslím, že tady kromě debilků není nic. Potom tady. Takže tady si doběhneme k tomuhle hrobu. Samozřejmě ne kvůli tomuhle, ale kvůli tomuhle. Grave Glowward 7. Tak. To jsme měli. Teďkon poběžíme sem. Vyhopkáme tam. Call of Tibia, což je opět consumable na jedno použití. Takže musí to případně craftit. Neřekl bych, že se to zrovna nějak vyplatí. Dáme se tady doleva. Přesně tady sem. Dobré. A půjdeme na západ, směrem k tomuhle oltáři. Vezmu to tady od toho spodního papouška. Kážu ta kometa. Rovná se smrt. A doběhneme si tady pro spell Ring of Spectral Lights. Tamhle ten se teda rozhodně přijde. To bychom měli Ring of Spectral Lights. Teďkon spadneme dolů ke Graceu. A dobře. Jakoby to uděláme radši takhle. Nemám tu důvěru, asi mi očividně jsem ztratil odhad toho, co vydržím a přežiju a toho, co ne. Můžeme doběhnout tady do vody, protože tam by tady přímo někde před náma měl být jeden itemek. Někde. Ale je to consumable, ne consumable, ale jako matroš, tak to bude toto.
Jo, ale absolutně tady to nějak nemá smysl řešit, nic tady užitečného není. Tak. Támhle bude Deadbird, takže musíme tě nechtě se voštelírovat na noc. A běžet rovně. Postupně si hlavně vyřeš všechny ty deadbirdy, ty papoušky, co tady jsou. Ale určitě nechceš mít v zádech, když se budeš potkávat s týpkem. Nebo nejlepší pak jako tady vypížlat takhle doleva, dát ještě tamhle toho. Vyhodit si mimika. Protože voilà, máme ho tady. On není naagrovaný. Okay. Já to věděl, že to pohnojím takhle. Dobře, to bylo hodně beznadějný. Velkého papouška jsme měli vyřešeného. Za odměnu Ash of War Ghost Flame Call. Dojdu zpátky na Grace, protože potřebujeme trošku flaše zpátky. A zároveň si nabouchneme level a zároveň si odškrtáme tady poznámečky. Vlad. Dám tam těch 40 endurance, pak už tam povalíme nějaký ten mind ještě a potenciálně dexterity. Ale teď on takhle. Tak, no ještě si tam topnu den teď už. Ne, že by se tam spawnul další, ale víme, jak to je s viditelností. Tak, bohužel tady budeme mít zase papoušky, takže... Jo, ten jeden už se rozhodl, že poletí dolů teda. Jo, to jsem daleko. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Teďkon se vydáme sem, tam budeme mít item.
Bacha na papoušky. Ono je ale docela poznáš, který jsou naživu a který ne. Tady máme zbraň. Spirit Glaive. Další cíl bude tady, kde budeme mít receptík. Bude tam Greater Potentates Cookbook 14. Ještě počkat, zdali se nepletu, tak tady někde by měl být ještě jeden sword. Ale... Někde by... Ne, ten tady není, on byl pod náma, jsem idiot, ignorujte mě, on byl pod náma, my už jsme ho sebrali. Tak vydáme se tady na tu jedničku, tady sem. Dobrý. Taková umorná ta kytka. Ta tě unudí, než by tě zabila. Tady máme tu ten receptík a vedle toho vyskáčeme nahoru a pojeme do tohohle jezírka, kde budeme mít něco jako minibose. On nebude mít healthbar, ale bude z něj skadutrý fragment. Jinak ho tady, jinak ho ve hře běžně potkáte i jako, právě jako bose. Doporučuji nahodit shard spirál. Jo. Tak, bum bum bum. Dostaneme skadutrý fragment. Tak, recept, skadutrý fragment. Tak. Tady si vezmeme tohle. Pak se sem ještě vrátíme, jo, protože budeme pokračovat tady takhle, bu. Ale teďkon se vrátíme tady k tomu, kde byl Dead Bear. Půjdeme na dungeon. Jo, takže tady mineme to místo, kde byla kytka.
Tady jsme zabili Deadbearda, dáme se doleva takhle. Nebojte, tamhle Furnace Golem nás taky samozřejmě čeká. Ale my půjdeme tady kolem červíků, půjdeme dolů. Jo, tamhle nahoře je Furnace Golem, my jdeme tady, kde vidíte tu vodu. A ploty zejména hlavně, že jo? Tady napravo vevnitř bude dungeon, ale zatím ho mineme. Pardon. Tady mezi červouškama by měl být tady. Ghost Glowward 7, vrátíme se a půjdeme do dungeonu. Ona zmizela. Jo, tam mě chytnul, já jsem to jako zhnojil, jako rol. Není o čem. Tak a jdeme na dungeon Lametr's Jail. Piju se, pardon, melu tady už 3 hodiny v kuse. Takže by mi ta Coca-Cola pomáhala, no ale... Pardon. Tak, no! Květelko. A jdeme dovnitř. Jako první doběhnete k vratům. Do kterých nemůžete. Takže se otočíte a půjdete tady. Vidíš ho? Podvraťáka. Ven. Jde oprava dál. Ojojo. Další krysa. A tady máme bednu. Klíčem! Tady jsme potřebovali vlastně teď. Překoukneme tady doprava. Projdeme to tamhle. A jim nevěřím, takže... Tak. Dobře. Lutiando. A tady máme ducha. A Rattling Pate Lamentation. Takže to je takový ten to co jako použijete a uděláte ten zvuk. Přesněji. Odklikám si poznámky. Jdeme zpátky k těm dveřím, kterým jsme neměli klíč a už máme klíč. Nešlo by tam jen tak skočit. No, a padlo mě to. Jowl upper key, šup a dolů. Jowl jail. Neměl jsem v něj jistotu a neměl jsem v něj správně jistotu. Tak. A je to takhle celý. A tohle jo. Tak.
Tamhle teďko nemůžeme, potřebujeme další klíč. Bohužel. Ne, špatná flaška. Co to děláš? Tak a teď jenom, aby jsme se spamatovali. Tamhle jsme přišli. Jo, ok, dáme se doprava. Zrychtujeme plačky. Chilling parfum bottle. To je zbraň, jo, zase taková, tak jak tam budeme to. Tentokrát bychom přece házeli takový mráz. Je to, není to consumable, dá se to použít tak standardně jako zbraň. Tamhle naproti, já to jenom ukážu, protože se tam dostaneme jinou cestou, smysluplnější. Takhle, no tam je prostě takhle díra, jo. My tam dojdeme lepšejší cestou. To znamená, tamhle jsme úplně přišli, tamhle jsme teď to vyčistili a dáme se tady naproti, kde jsou mříže, který můžeme otevřít. A žebříkem dolů. Co ty tam? Kde ty seš tady vzal? Tamhle, domečku. To má jak domeček, jak šneci. Tak, dolů po žebříku. A krysičky. Jdeme rovně. Dobře, dobře. Dáme se doleva. Jsem viděl, jak se napřehovala. Doběhneme nakonec. Dál tunelem. A tady máme item a tady je ta díra, kterou jsem vám ukazoval ze zhora. Kdybyste spadli jenom jinou cestou prostě. Tak. Vrátíme se. Tady napravo byl ten žebřík. A půjdeme tentokrát doprava. Švihneme krysu po zobáku. A vezmeme si klíč. Ne, Clarifying Horde Charm 2, pardon. Idiot. Bom, bom, bom. Protože klíč je úplně někde jinde. Vrátíme se zpátky, půjdeme na ten žebřík. Vyškrábem se hore. Doběhneme tady rovně. Tady vlevo, jenom tak teda, aby jsme se chytili, jsou ty mříže, které jsou teď zamčený. Odsaď jsme teď vylezli a tady naproti vyskáčem. Tamhle to je samozřejmě zase past. Plačka. Jdeme dál. A propadneme se. Běhnem, napravo budeme mít schody. Dáme se po nich. První tady doprava.
tady. Počkej, tady vevnitř, jo. A to tam, já to vezmu postupně. Pojďme tady dovnitř. Řekneme týpky. Call of Tibia. A tady budeš mít tajnou cestu. Jo. Odsaď jsme zase přišli z těch schodů. Pum. Kde pak bude item, jsme je nemáme k němu teď klíč. Takže. Pět na schody. No. Jasný. Mezi patře doprava. Tady to přeskáčeme. A budeme tady mít takovou místnost, kde bude hodně hrnečků. Všude, tou hrnce. Takže jdeme dolů. A začneme hrnce čistit. Do každého křápnu, paněvač nevím žádným, kterýmu mám věřit. Máme jsme se skočili. Tady bude bedna a jasný, ty debile. Jeden velký hrnec. A u té bedny samozřejmě vidí, že se hejbe, takže to se musím říkat, že je naživu. Na. Otevřem bednu. A máme Jail Lower Level Key. A Living Jar Shard. To byl random drop. A zabijeme tady ty tři nahoře. A hefty cracked pot. Tak, teďkon tamhle u té bedny, jdeme k té bedně. Vyskáčeme nahoru. Už máme klíček, to je důležité. Přeskáčeme to zpátky, půjdeme na tu tajnou cestu teďkon. Na tu tajnou zeď. To znamená po schodech dolů. A do té první místnosti. Shadow Runa. Lamenting Visage. Jo, a tady je vlastně to místo, kde jsme se propadli. A jenom ať máte ponětí, jak je to na sebe navázaný. Vyběhnu zpátky k těm schodům. Poběžím po nich nahoru. Nemusím asi dodávat, že tam byl, že jo, teďkon. Poběžíme sem a dostaneme se tady, kde jsme zabili ty dva masáky. Jo, tamhle napravo vlastně je ta díra, takže přijď těm krysám dolů. A my už ale máme klíč sem a to je to důležité. Takže zaběhneme dovnitř. Na žebřík dolů. No a jak vidíš, nečeká už nás nic jiného než boss, což je Lamenter.
Existují dvě varianty, buď ho prostě spálíš, co to jde, jo, a zabráníš spelu, anebo mu nezabráníš a v tom případě on se naklonuje a ty musíš zabít ty klony nebo najít jeho a pak ho pobít, jinak tam není nic jako na něm obtížného. Vezu dovnitř, jo, vysumoním mimika. A pak povalíme Ash of War, který ho bude vlastně držet. Tak, on se zmizne. Když bychom na něj měli nějaký debuff, tak bys viděl, kde je. Jo, protože bys viděl svítit ten debuff. Tak. A to je ten správnej, tamhle ten. Jo, když náhodou najdu toho pravýho, tak se na něj fokusnu, protože... Ten mimik dodělá ten zbytek, anebo když umře, tak zmizej. Lametr's Mask. Reusable item zase, jo, změní nás v něj a prostě vypadáš jako on. Takže tak, toť vše tady v dungeonu, boom, return to entrance. Vrátím se však na Grace a Restnu. Dáme level. A teďkon v tuhle chvíli se budeme vydávat sem. Tady budeme mít Golema, Burnens Golema. Tady nahoře bude teda Spirit Ash, aby jsme věděli. A samozřejmě tady tenhle ten Furnace Golem už nebude takový ten typický, že bych mu kástil Spiral Shardy do nohou, ale on už má brnění na nohou, takže ho nemůžeme za standardních okolností zabít. To znamená, že my si otevřeme. Já nemám Ember of Mesmer. Dostatek. Nevadí. Všechno zvládneme, protože minimálně máme tady hefty Firepod, jo, takže jich uděláme těch 6, co můžem, protože to máme omezený tou podkou samotnou osoby, kterou máme. Nandám si tady do inventáře. A dáme se tady doleva na tu vodu. Jo, dobrý, já už jsem si myslel, že po mně on už jde. Z toho chtěl být normálně nepříčetnej. Tak, tady takhle vyskáčeme. Papoušky budu ignorovat teďkon. Protože on má docela solidní agro range. Jo, a tamhle jak je ten, tak za ním bude vlastně fukar. Můžeš to vyskákat samozřejmě i tady teda, ale... Nepotřebný, v tuto chvíli je to jedno. Kudy to vezmeš, já to vezmu za něj. Tam je fukár. A protože vidíš, že ty nohy má obrněný a nedáváš mu do nich prostě prakticky žádný damage. Já se zbavím tohohle. Tady vyskočím. Když už jsem tady nahoře, tak tady se dojdu pro ty Gravebird Ashes. A teďkon bohužel můžeme muset chvilinku utíkat
tady ohňům. Jo. Běhej u kraje, protože pak ho donutíš k tomu kraji jít. A ne furt kástit jenom, jak šašek. Tak, jo. Dobře, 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 půjdu, půjdu, takhle. A do toho, do té výhně, tam valíme ty firepodky. A je to. Glowworld Crystal Tear a Furnace Visage. A zapomněl jsem se napsat, co dělá. Zvyšuje útok spiritu, jo, takže vyvolaný spiriti, který si vyvoláš a pak použiješ tohle, jak jim to zvýší damage. A to je v této lokaci, dámy a pánové, je. Máme hotovo, portneme na Dragon Pit Terminus, opět, já vím, ale sami můžete vidět, že zatím ještě jsme vlastně ani nešli sem, jo, do Castle Ensis, vyloženě dovnitř. Nicméně, v Dragon Pit Terminus teďkon tam projdeme něco pobijeme a pak v tom stejném díle konečně na Castle Ensis půjdeme. Nicméně, začneme tady přes Dragon Pit Terminus. Takže tam portu. A tím uzavřeme tuhle epizodku. Uvidíme se u té další, která bude už 10. A dejme tomu, že to je, tak myslím si, dejme tomu, bude 25 strop. Plus minus bych si myslel. Možná klidně ke 20. Uvidíme se u té další epizody. Mějte se krásně a nashledanou.